Zdravím, jmenuji Hopička, se tady, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát pokračuje další době, máme tu další Minecraft a s ním přichází i Pixelmon. Ano, je tu další nálož Pixelmonu. Byli se fakt neuvěřitelní, za necelý den jste dali 50 odběratelů. Wow! A jsem tu dneska zase s Jarkem. Hello, bitches, I am pregnant. Vážně? A by the way, řekl si odběratelů, ale jo, jasně. Pardon, pardon. Chtěl jsem říct lajků, dobře, přeřekl jsem se, to se může stát přece každému. Ne, nemůže. Dobře, ale to by se to stává každý den, takže co? Ok, hla, co chceme za první věci dneska říct? Za první změnilo se dost místo, kde bydlíme, takže tak nějak prolítnout a ukázat to. Jo, můžeme také prolítnout. To můžeme dostaneme lidi, nedá se počítat, že lítáme. Jo. Jemka nemám. Jarku, ty máš gémko, ty cheatuješ, Jark cheater. No, já cheatuju z lásky. No, povídej, prosím tě. Ok, takže trošku jsme změnili barák a za druhý, dneska vám nám na TSko vlastně dorazil admin MC Titanu. A dohodli jsme se tak nějak, že jelikož oni mají server pro varezáky, tak my teď tu komunitu necháme pro uzavřenou lidi, pro uzavřenou komunitu lidí, což značí to, že už jsem z toho pozor originálky nebo kacero pro varezáky, ani nechceme. Pokud si chcete zahrát varezáci, ten na MC Titan, nechoďte k nám, prostě u nás budeme originálky. Takže pokud chcete varez, MC Titan bude vypustit videa určitě. Jiné věci, chceme strašně poděkovat MC Titanu za to, že nám naprogramovali modpack, udělali nám úžasný menu, který hloubička ukazovat nebude, ale určitě, když si zapnete modpack, když se stanete, jak tam vidíte, pro úžasný menu, který od MC Titanu. Plus máme nastavený permise a další pluginy od nich, takže konečně napíšeme do chatu něco, tak tady máme permise, máme tady funkční VIPčka, máme tady VIPka, máme tady permise, máme tady home, máme tady sedu, máme tady kitty, máme tady spa, máme tady shop, který bude v přípravě, který se brzo udělá, a máme tady další věci, takže opět se to vrací do takový klasický dílky, jak to bylo předtím, a myslím si, že je to na dobrý cestě. Co myslíš, hlouboci? Já myslím, že to bude o dost lepší. Dneska jsem měl malinko problémy s rámkama, protože jsme tady celou dobu řešili, protože se nám to sekalo. A vlastně jsem přišel na to, že nás někdo dedosoval. Nevíme, kdo to byl, bohužel, na to jsme nepřišli. Protože ten týpek měl skryptou IPinu, tady jsme to ani neřešili potom. Ale jelikož hostingu jsme řešili, pak jsem psal a tak by mi navýšili rámky, už je to všechno v pohodě. Nejsou záseky, je to úplně plynule. A vlastně servery pro nějakých 20 lidí? Jo, pro 20 lidí. Máme této době server, protože 20 lidí z originálka si může přijít zahrát. Jinak co máte VIP, tak pro vás jsou ty neplatí, že tím se může být tady třeba 30 lidí, když 10 z toho byli VIP. Takže asi tak. Plus k věci, která na MC Titanu není, tak jsme vlastně přijeli nový mody, což jste byli asi zvyklí ze starý modpacku. Přijeli jsme mod Iron Chest, což vám neukážem, protože ty chesty nemáme vyrobený. Přijeli jsme Tinker, který jste mohli vidět, a přidali jsme baťušky. Přesně tak. Dneska jsme na tom malinko zapakali. A vlastně já jsem si tak nějak dneska tady stavil baráček. A jinak řekl jsem si, že když jsme začali chytat pokémony, takže jsem těch pokémonů, který jsme si chytli, nebo který jsme měli jako první, tak jsem si řekl, že by jsem prvním 4 pokémonům chodil takový jakoby malinký rádoby účastní stáje, který byl inspirovaný Pedrem. A řekl jsem si, uděláme co takovýhle. Takže jsme udělali úplně úžasný stáje, kde jsou vlastně naše pokémoni, který máme. Že tady chybí jeden Hobovo, který jsem přidám taky za chvilku. A vlastně tady o tom bych vlastně, Pokémon, o tom bych vlastně chtěl a... taky něco říct vlastně o tom druhém Pokémonovi. Jak už z názvu nejspíš víte, o kterýho Pokémona jde, tak se jedná o legendárního Azelfa. Ten je úplně rostomilý. Je strašně rostomiloučkej a já jsem ho tak strašně rare našel tady, prostě se nám spavnul hned u baráku, když tady včera Jark ještě večer už nebyl. Docela random je to, že se nám tady tohle baráku fakt spavnul Pokémon, který jsem třeba vůbec nikdy neviděl. Dneska se spavnul několik z Pokémon, který jsem třeba vůbec nikdy neviděl. Jo, třeba Zangus. Nějaký se mi povedlo chytit Raichu, to jsem měl rázně rád, protože Raichu je prostě jako rád by můj zol. Kolikátka je to level, prosím tě, můžeš mi říct? 38. Wow. Jo, jinak, Azelf je... Azelf je 50, nebo byla 50, teď už je to 54. A vlastně chytnul jsem ho díky Masterballu, který mi padl z nějakýho Pokéballu, který jsem prostě našel, že jo. Já jsem včera večer ještě hodně hrál, Jark prostě jo, už... Jo, viděl jsem to asi tak hodinu potom, co jsi se odhlásil. Ano, přesně tak. Prostě Jark
respektive odešel hrozně brzo, tak jsem ještě nějakou dobu hrál, prostě našel jsem Master Ball, spavnul se tady prostě Azelf, tak jsem se ho hnedka musel chytit. Já jsem si říkal, tyve, VTF, normálně se zobrazilo legendary Pokémon spavnet, já se říkám vlastně v nějakým River, což je tady to vlastně, což je vlastně tady to vlastně, nebo no, je to ještě kousek tady, tak je takhle River, ne, tak se tady spavnul, já úplně koukám hnedka, co tady se spavlo, jestli Kyogre nebo nějaká jiná vodní legenda, no koukám Azelf, tyjo, no tak dobré. Paráda, tyjo. Přidali jsme se teda farmičku, tady máme takovou aplikon farmičku, takovou malinkou. Jo, ona dřív vlastně byla tady, ale Jark si řekl, ne, prostě ne, bude to někde jinde. Jinak dneska chci to dělat fontánu, ale já si třeba bych se představit, jak bych ji udělal, prostě vůbec nevím, jak měla vypadat nějaká správná fontána. Já ti to klidně ukážu. Takže prostě bych tady chtěl, aby to vypadalo nějak ve prostřed, a jelikož si prostřed dokonce toho ani nemá, tak... Tak počkej, já ti to klidně ukážu, hele. Jo, přesně tohle prostě. Já si udělám takhle briky, z těch udělám půl bloky. Jo, prostředek je bro, tady. Tohle je prostředek. Aha. Ty to máš takhle blbě, jo? No, aha, no to nevadí, to nevadí, hele. To můžem dát, hele, můžem to udělat. Ne, já jsem slyšel, že bych kolem toho dal ještě jakože nějaký takhle... sedačky, kde bychom si mohli doma třeba sednout. Ale... jinak nedívte se, že máme tolik diamantů, ale prostě Jark si řekl, budeme si dáme kit. Dáme semka i kit, pro vás, no. Pro ty, co máte VIPko, tak tady je kit který vám dá diamantů. Ano, všichni, kdo mají... Jinak normální hráče je tady kit Default, což vám dá Iron Bici a úžasnou bambitku. Ty vole, já tady fakt nemusím vůbec být, ten hajzl prostě mi pořád skáče do řeči, OK. Ano. Ty já teďka hledám, kam jsem si dal ty kbelíky. Kam jsem dal ty kbelíky? Jo, tady jsou. Oni mají úplně jinou texturu v té 1.10, což mě se nehorázně líbí. Tak, hele, uděláme to nějak takhle. Jinak, Hobo, jakou bys chtěl barvu sedačky? Může být černá, červená, zelená, hnědá, modrá a růžová. Modrá? Sračky, třeba modrá? Tak, já myslím, že takhle to stačí, ne? je to dost takový... Kámo, do té plochy se má ještě vejít sračky. Já myslím, že malinkou fontán. Malinkou. Tak jenom jo, třeba, no. Prostě malou. Tak zase pryč, celý všechno, OK. Jinak já jsem se sem rozhodl, že uděláme našim fanouškům radost a dáme sem dvě bedničky, které už určitě znáte. Bedničky? To je mailbox a mailbox. Jo, to jsou tady ty bedničky na maily a takhle, jasně, na zprávičky. Tak. Jo. Tak to chápu, tak to je mi jasný. Takže to sem přidáme. To je dobrý, super. Protože ono tady v Pixelmonu, tak jsou vlastně, to jsem ukazoval už i na MC Titanu, že prostě jsou tam takový, do kterých se dá psát prostě zprávičky, no. Já to tady nemám u sebe, ale dá. A to se právě dá dát semka, vlastně. Semka a semka právě, no. Nevím, no. Jak to chceš teda mít? Jo, ty to chceš mít otočený takhle, počkej, já dám. Aby tak, nám tady nepršelo. Sednu. Tak makej. Počkej, ještě na obou stranách, tady a tady ne, vole, taky. Musí být všude tady, takovou dokola, aby to trošku vypadalo, ne? Přesně tak. Počkej, to je moc velký zase, ne? Ne, dobrý je to. Tak, no, ty prostě dovnitř zkusit nějakou malinkou fontánku, kterou bych dal úplně takhle, jakoby po těch rohách. Aby tam bylo jenom jedno místo nachlzení. Takže prostě... Přesně. Tak bych to udělal. Takhle? Něco vymyslu, je to v tobě, hele. Je to ve mně, jo. Je to v tobě, no. Já jsem právě myslel, že jsem tady tu sračku z jedné strany nedal. A právě bych to jakoby udělal, že by to bylo 3x3, že bych to dal jakoby sem. No jasný, ale to nejde, no. Co děláš? Ne, hele, čum. Já bych tu sračku prostě nedal na tuhle straně, aby se sem dalo chodit, aspoň nějaký stůl, že jo. Vlastně. Jasně, takže tohle zničit teda, jo. Jo, já to zničím. Není problém. Jdi tu fontánku. 3x3,
A jako, můžu tam udělat nějaký random stup, že by vypadalo jako stup. A nebo by to bylo jako, to že oheň, víš co, kolem toho nějak udělat. Hmm. Tady to jakoby udělat. Oheň radši ne, vole, to hoří. Tady je všude dřevo. No teď jo, ale takovej ten, co jsi vykraftil, takovej to si vykraftil, pamatuješ si no. To ještě? A nebo udělat no, to prostřed. No, to tak prostřed jenom, jenom prostě. Tak jo, já si to vůbec nepamatuju. Ale podle mě se to jmenuje kem. Jakoby to jenom do prostředka, tady, by, tady to bych dal pryč. Ne, to bych tam nechal. Já bych tam zmenšil třeba, víš co? No. Že no, jenom no, takhle no, kolem to toho. A on to nehoří. Ty jsi to zničil. Hoří. Už to hoří. Teďka nám položit znovu. No tak paráda, máme to. No, máme malinký ohníček. Kde si můžou lidi sednout. Přemýšlel o tom, jaký jsou krásný, a nebo jsou strašně hnusný a jaký. Tak. A je to tak. No. Práce po tom, a můžu počít video. To bys chtěl moc. Já jsem ještě chtěl dělat podlahu, tak jo, tam je. Ještě podlahu? Ježišmarja. To si udělám sám. Ježišmarja, tady je, no tak to ne. To jinak ne. Tady je prý nějaká kejtka, nebo paříko, jo? Někde vedle baráku, tady. No, jo, tady je ve vodě kejvka, tady. Tady, pojď sem, za mnou. Ej, když skočíme dolů, hop. Tum, tak tady máme obrovskou kejvku prostě, která leze až úplně dolů. Tady máme lávu už. Takže já jdu zase zpátky nahoru. Tak. Takže to máme jako Pedro, akorát Pedro má vlastně, když skočí dolů, tak tam má svůj barák. Po kejvku? Ne, on má taky ve vodě takovej vstup dolů, víš co? Wow. To nevíš? No, nesleduju. Aha, tak dobře, dobrý. Já nevím ani co staví, to je takový ten větší problém. Aha, jo, dobře, tak to jo, dobře, dobře. Jinak server prošel hodně změnama, přidali jsme... Za dnešek fakt neuvěřitelně hodně, přidali jsme i nějaký mody teda, jako Tinker's Construct. Pak nějaký, co to bylo ještě, Chisel? Ne, ten jsi tam nedával? Chisel ne, tak který jsem ještě dával? Co jsi tam ještě dával, hele, za... Tinker za... a backpacky. Jo, Tinker, backpacky a iron chesty. Jo, iron chesty. Takže tak. Mám už trošku takový kedlí v krku zase. Takže máme tady vlastně všechno možný, všechno pěkný. Mně se hrozně líbí, jak ono tady... Jo, počkej, hele, ukaž mi ten... Ty fence, co jsi viděl, jakoby, co jsi našel. Já jsem ji nevycraftil, bro. Ty jsi nevycraftil? Ne, já jsem se s nima nedělal, ale stačí mi normální fence, která tomu bow meal. Tak, ale my nemáme bow meal, ne? Nebo máme? Je někde bow meal? Já nevím, když jsi včera měl, že jo, bow meal. No jo, ale ten mi došel, ten jsem vypotřeboval všechen. Jasný. Já jsem mu používal na ty květinky, na ty aprikorny, aby nám co nejdřív vykvetly, že jo. Jinak byli jsme trošku v nedru, nebo respektive já, takže mám hodně glowstone. Jo, dobrý, díky, hele, díky moc. Díky moc, určitě. Ty na fence, tady máme oak fence. A... Jo, to je ten z Pixelmonu, kámo, to je ono. A je to strašně líbí třeba, je to strašně super, prostě, že to je takový, jakoby, já bych to třeba jako tady bude, na tomhle místě bude barák, tak já bych to prostě dal jako do zahrádky. No jasný, jasný, líbí. A to je právě, že z Pixelmonu tohleto. Já nevím, já jsem, když jsem... Je to, hele, kámo, fakt je to z Pixelmonu, z 1.10, je to přidaný. To nevím. Já jsem si normálně stáhnul, kámo, 1.10 verzi, samotnou, bez všeho, aby, je to v tom, hele. Ok, je to v tobě, jo? No, je to v tobě. Když si zadáš Pixelmon, vlastně, nebo jak se to píše, nebo ono tam musí být tohle, Pixelmon, jakoby, když dáš inventář, tak si tam zadáš ten zavináč Pixelmon, že jo, a tam máš teďka všechno, co tam máš, ne? No a ty fence by tady někde měly být. Počkej. Jako nevím proč, ale jsou to dekorace, bro, takže tohle mi to Pixelmon není. Jo, je to tady, hele. Picket fence. Je to tady, fakt, že jo, hele.
Je to z toho, no, takže teďka vlastně ještě by mě zajímalo, jak se dělají ty, jak se dělají takový ty rychlý bloky, tady ty. A tohle, To se taky bude lidem hodně líbit. Tady ty šapet crafting, Jarku? No. Zadej si šapet crafting. Ne, počkej, počkej, co blbnu. Zadej si movement plate. Jako movement plate, movement plate. Jo, jo, to jsem viděl, no. To chci, kámo. To je dobrý jak svině, no. To jsem viděl. Pěrem. To je hodně luxusní. Dobrý, já si myslím, že tady tam potom, už to líbí. A i ty movement platey, ty chci dát potom vlastně, jak budu stavit to velké město někde. Jo, jo. Tak ty tam chci dát jakoby na celkový... Jako tady určitě tady v tom místě, kde ty chcem, který chtěl postavit dát bara. To je na 100% jistý. Protože vlastně tady, vedle toho dobré ještě jedna poslední koje, kde bude tvůj druhý Pokémon. A do všech Pokémonů třeba nebudem, dáme tady jen 4. Ty takový ty začátecký, který jsme měli na začátek. A víc třeba nebudeme. Ale... Nějak strašně se ty věci, co se tam třeba svítí. Ty strašně ta candle, ta svíčka, anebo tohle, to je prostě šílenost. Jo, to je hrozně pěkný, jo. Ono to je právě tím modem, no. Strašně líbí, co? Tady z toho to prostě je super. Jinak může dát třeba co dokumentace tam dělat s tamhletím, se třeba nám je stěžit, anebo z toho postavit nějakou věž. Já bych to nechal, jako ono vlastně se tam ty Pokémoni spavňujou, takže je to dobrá XP farma například. A nahoře je hlavně nějaký spawner. Je tam Poké spawner. Počka, tam doletím. Je tu boss? Tak já vím, on je tam boss. Tady je vlastně spawner, který vlastně spavnuje tady ty Pokémony hypnotický. Což vlastně je dobře, protože právě jak říkám, je to dobrá XP farma, že jo, potom na to. Ty máš toho bosse, zabil ho? No, on zmizel, se despawnu. O, tak nic, škoda, jsme mohli mít další Pokémonové věci. To nevadí, no. Jinak teda ještě se jenom omlouvám, ale tenhle ten server bude jenom pro originálky a ne nikdy to neuděláme pro Vares. Protože prostě je tady server MC Titan, který má větší komunitu. Přesně tak. Server MC Titan má větší komunitu, nechceme přebírat lidi z MC Titanu. Nechci přebírat lidi, nebudu to dělat. No, přesně tak. Chceme jenom Origo. Přesně tak. Protože admin se chcete zahrát s náma. Takže dokážete dát třeba 200-300. 200-300 se to dá se najít Minecraft za 200-300. Fakt, ne že ne. Fakt, dá se najít. Takže jako nechápeme úplně jako... Určitě s tím, že když budeme streamovat potice se budeme chcete dokonce originálky, ale třeba můžeme občas streamovat z MC Titanu, a... Přesně tak. Navíc admin z MC Titanu nám tady s tím pomáhá, takže pohoda. Takže určitě můžeme se domluvit tak, že třeba občas, že jeden díl bychom tam, že prostě jeden stream byl tam, jeden tady, takže... Zadajte si s námi taky tak, si myslím. Jo. A já už bych se rovnou jako dostal k tomu, co jsem dneska chtěl hlavně taky udělat, a to vyvinout mého Chespina. To jsem chtěl dneska udělat prostě, jakožto druhý díl prostě, tak vyvineme našeho Chespina. Já už jsem se tady prostě čekal, až on se začne evolvovat. A tak jsem si ho prostě dal na 18 a pořád jsem mu to dával, aby se nevyvíjel. Prostě jsem to chtěl nechat do videa. Že prostě chci, prostě abych to bylo ve videu, že jo. A já jsem si vybral zrovna Chespina, protože se mi jediný líbí nejvíc z těch novejch, no. Jasný. Jakoby. No, teď mám teda Qualdina. Takovej divnej. S takovýma velkýma očima. No to fakt taky právě. Právě proto se mi nelíbí už potom ty další, ne? Ach jo. Počkej, a tady byl nějaký týpek. Vůbec se teďka nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje. A on mi dával jakoby, že on se asi despavnul už. On mi dával, že můžu mít jakoby na něm potom něco jiného, jakoby za útoky. To byl ten nevím no, jak se jmenuje teďka už. Víš o koho je. Jo, vím, kde. No, tak paráda. Ten se už despavnul, ale určitě tady můžeme i dát.
tom městě určitě, který bude, tak určitě tam budu chtít tak. Třeba potom dát nějakýho toho. Jakoby, jestli tohle to budete moct udělat. Každopádně, jak vidíte tady ten, tady ty stromy, tak to jsem dělal na jabka. Potřebujeme jabka, aby jsme mohli mít tyhle cty, jak se jmenujou. Kam jsem je dal? No. Jarku, kam jsem je dal? Že ty jsi mi je sebral? No, já ne. Ty bych to dělal? Ty hajzle jeden. Ty jeden hajzlíku. Že ty jsi mi sebral ty rare candy? Všechny no. Jako tady jsou rare candy. No, ty vole, to jsou ty moje, které jsem si udělal vlastnoručně, víš co? Jsem hledal pořád všude jabka a tak, ty vole. Ty mi je prostě takhle sebereš, ty hajzle. Co? Ty se nestydíš. No, takže proto tady jsou ty stromy prostě takhle dělaný blbě. No, ty to dáváš teďka semka, proč? Protože tady bude ten barák, že jo? Tady mám no jo, místa. Jasně, vlastně, no jo, vlastně no. A vím, jak tady bude velký barák, takže proto dáme sem. Pojď tady do mého místo a do příštího dílu bych to začít sebe baráknout. Určitě no. Příští díl určitě bude už barák hotovej. Příští díl, byste věděl, jak se tam barák, jakože sice by to byl timelapse, ale... No asi by to nikoho nebavilo, no. Nejspíš. Cože? Tam to nasampláš, no. No, tak to dej nasample, když tak, no. Taky možnost, hele. Nic, já myslím, že jsme řekli docela dost věcí. Já si jsme řekli všechno, co potřebujete vědět. Všechno, co potřebujete vědět, přesně tak. A jim budeme, co si přijdu zahrát. Přesně tak. To bude bavit. Jedině originálky, ještě jednou upozorňuju, nepůjde vám semka bez toho, ani bez origa. Jinak na serveru už hraje vlastně Gilly, který je tady s námi na TeamSpeaku, ale my ho tady nechtěli ve videu prostě, nebo Jark ho tady nechtěl prostě, že jo? Jinak, protože co tady hodláte točit, tady chcete točit videa, tak pro informaci, že tady budete, vidíme, že tady máte video z toho serveru, tak si pak napište třeba nám, nebo Hobovi, nebo mě, o nějaký výhody, chcete třeba VIPko, dostanete třeba VIPko do videa, takhle prostě. Já bych to takhle nedával, já bych to spíš dával jakože, jak se tomu říká, jakoby, jak víme, že ten člověk bude tady natáčet jakoby díl? No jasně, že my třeba víc videí to uděláme. No jasný, jo. Třeba řekněme, když tady budete mít 3 videa, tak si tak můžete si požádat jo, o nějaký to VIP. Jo, ale opět to bude pro originálky, takže i ty bez fans musím tady dělat, chcete to. Přesně tak. Ale říkali jste si, omega můžu mít 20, ne, nevím. Takže tak, já vám děkuju teda ještě jednou za shlednutí tohle videa, dnešní video bylo fakt krátký. Ale jenom takový informační. A řekli jsme úplně všechno a teďka vlastně my se tady budeme stavit barák, což asi nebude úplně všechny bavit, takže já to teďka střihnu a spíš asi se uvidíme až u dalšího videa, že jo, Jarku? Přesně tak. No, přesně tak. Dneska to bylo fakt hodně krátký. Jinak jsem se ještě bych chtěl říct, rozhodl jsem se, že druhý kanál, který jsem si udělal, tak ten jsem vlastně zrušil. A hry, které vlastně nejsou jenom o Pokémonech, tak budu dávat na náš společný kanál s Jarkem, jo, co máme. Tak na náš společný kanál, tam točím teď pouze jenom já. Ale... Ano, Jark a Houbičkář, tak prostě tam teďka budu dávat všechny videa z Forerunner, GTA 5 a různých takových her. Ten druhý kanál jsem si předělal a budu ho používat jenom k písničkám prostě. Budu tam vydávat pouze jenom písničky. Jakýkoliv prostě. Který budou no copyright prostě. Takže pokud byste chtěli, já nevím, když třeba někdo streamuje tady a chce nějaký písničky si poslouchat přitom no copyrightovaný, tak tady ten druhý kanál na to bude právě, no. Takže já vám tady ještě jednou děkuju za shlednutí tohoto videa do samotného konce, pokud se video líbilo, můžete dát like, případně odběr, případně komentář a já se vás budu těšit zase u dalšího videa. Přesně tak. I za kolegyni Jill. I za kolegyni Jill se s vámi loučíme a obří koule. Jako s wipeoutu, ne? Takže houbičky s vámi a zatím čus. Čus.